Dobrý den. Věc, která to hodně ovlivňuje, je, jak umíte rychle ovládat ten svůj foťák, nebo to, čím fotíte. Právě ženy mají tendenci to trochu jakoby tohle podceňovat, takový, když se mluví o technice, tak jako se vyhýňají tomu. Ale OK, ono to jenom vede k tomu, že vlastně kolem takových těch situací, které trvají hrozně jakoby krátkou dobu, tak oni prostě tu fotku neudělají. Neznamená to, že musíte umět všechny funkce toho foťáku. Já používám, já mám 5Dčko, Mark 2 a Mark 3, mám vlastně dvě těla, tak já taky plno těch funkcí neumím a vlastně nepoužívám. Ale co je třeba hrozně důležitý, je umět rychle prostě nastavit ISO a umět rychle prostě zaostřit, když fotím, tak vždycky mám jenom ten ostřím na ten středový bod, na ten. A když potřebuju, aby byla dobrá kompozice, tak se s tím jakoby pohnu. Takový to, jak jako to některé ty foťáky mají, že se tam přepíná mezi těma bodama, nikdo to nepoužívá, je to prostě jakoby pomalý. Takže hrozně důležitý je naučit se teda ovládat ten foťák. Vy musíte vědět, kolik ten váš foťák zvládne ISO, na kolik můžete jít, protože to ISO, předpokládám, že tušíte, víte, co to je, pro ty, kdyby náhodou někdo, že ne, tak vlastně to tomu foťáku říkáte, kolik má světla. Automatic white balance, to je jako, že každý světlo má nějakou teplotu, chromatičnosti, to je jedno. Realita je taková, že když prostě fotíte, kde jsou výbojky, tak je to zelený. Když fotíte, kde jsou normální žárovky, tak je to červený. A lidský oko si to jakoby převede. Takže vy, když jste v té místnosti, tak vlastně vidíte ty barvy de facto v pohodě. Ale ten foťák to nepřevede. Proto když jste venku na ulici a podíváte se do místnosti, kde jsou výbojky, tak tam teprve vidíte, že to je zelený. Tak tam teprve to vidíte tak, jak to vidí ten foťák. Nicméně většina těch foťáků má to automatické nastavování, to automatic white balance. A to většinou je dostačující. Nehledě, když fotíte na RAV nebo nějaký ten něco vlastně jakoby podobného, ne každý to má značně jako RAV, tak tam můžete to zpětně nastavit. Takže důležitý je ten RAV, umět teda fotit jakoby do RAVu, důležitý je umět nastavit ISO, umět co nejrychleji vlastně zaostřit. Teď většinou to ostření jsou dva typy, že zaostříte a ono to drží tu ostrost. Třeba ten Canon to má označený jako one shot, anebo že se to provotřuje průběžně. To se používá vlastně na to, když někdo se jakoby pohybuje. Většinou ty foťáky to průběžné ostření moc nezvládají. To zvládají jenom ty nejdražší a nejrychlejší. Kde ještě vlastně jsou ty nejdražší objektivy, ty ostatní to většinou moc jako nezvládají. No a teď k tomu samotnému focení, tak byl člověk, to byla obrovská ikona československé fotografie. A nepřeřekl jsem se, když jsem řekl československý. Jmenoval se pan profesor Šmok. Byl to člověk, který založil katedru FAMU v Praze. A za bolševika FAMU v Praze byla suverénně nejlepší škola v celý východní, v tom celém východním jakoby bloku. Jo. A sednu si, nevadí. Já jsem k němu chodil, on vedl tu vysokou školu, tu FAMU, a zároveň vedl lidovou školu umění. A tam já jsem chodil a on se teda s náma fakt jako nepáral. Začínající fotograf má jakoby plno problémů. Jeden z těch problémů je, že ty fotky, které dělá, se mu líbějí. Oni většinou ty naše fotky se nám líbí a jsme překvapení, že to naše nadšení nezdílí třeba jako kamarád a tak vždycky. No a on totiž, když začínáte, tak to vidění máte omezený. Líbí se vám prostě pavučina ve okně a takový ty suky a to taková ta etapa, kterou si musíte projít, než zjistíte, že to jsou takový červánky nad Hradčanama. No, jsou takový kýče, když já třeba kýče jako mám rád, ale princip je takovej, že to fotografické vidění se postupně vyvíjí. No, to nejde.
A ten vývoj je taky individuální. U někoho to jde rychleji, u někoho pomaleji, u někoho to stagnuje. No. To tak prostě je, to, kdyby tak nebylo, tak by všichni dělali stejně skvělý fotky. Někdo na to má protovlohy, někdo menší. Lidi se mi ptají, co si myslím, kolik procent se dá dohnat pílí, kolik procent je důležitý ten talent. No a já bych řekl, že tou pílí se dá dohnat docela dost, jo, že fakt budete fotit každý den, budete o tom přemýšlet, než jdete fotit, budete si přemýšlet, než smažete tu spoušť. Já bych řekl dokonce, že to tak jako půl na půl. Ten profesor Šmok, on je legendární, on řekl plno věd a jeho nejznámější je, to sám nikdy nebude, největší přítel začínajícího fotografa je odpadkový koš. On nám, jak jsem říkal, že nás docela drtil. Když jsem tam chodil do té Lidušky k němu, jako ta Lidová škola umění, tak tam chodil třeba Karel Cudlín a Tomky Němec a plno prostě fotografů, kteří teď jsou jakoby nejvýraznější v té reportáži a v dokumentární fotografii v současnosti. A on nekompromisně nás jako takhle drtil. Já když jsem tam šel poprvé s takýma fotkama, si pamatuju, že jsem fotil někde na lyžích nějakou holku, ono to bylo úplně vypálený, tam vůbec nebyla struktura toho sněhu. No ale mě ty fotky připadly skvělý. Takže jsem tam šel s takovým tím pocitem, jako jak to bude chválit, tak jsem tam tak jako nastoupil s těma fotkama. To tak jako prorostlo takovou rychlostí, že to první, co mi trochu zarazilo, a ona si stačila, že viděla tu fotku, tu první. No a říkal mi, ať příště jdu do těch vedlejších dveří. A já mu říkal mi, jak jako do vedlejších dveří? Říkal, no do vedlejších dveří? A říkal mi, tam je přece kroužek zpěvu a já mám úplný totální hudební hluch. On říká, přesto si myslím, že bude lepší, když do toho chodit do těch dveří vedle. A když mi to tak jako mi docela jako vykolejilo, tak tam před náma byl takový stolek, tak říká, no ještě jedna možnost, na co bychom ty fotky mohli použít. A ty fotky vzal, takže to pod ten stůl a říká, vidíš, to se nehybe. A on ale říkal jiný věty, on třeba říkal, když máte pocit, že jste tomu subjektu, který fotíte dostatečně blízko, udějte ještě krok před. Ono to není jakoby snadný, jako si to prostě vzít a před ty lidi, ale je to tak jako na férovku, jste prostě v kontaktu s tím člověkem. A pak jako další věc, jo, když tu fotku uděláte, tak máme tendenci to udělat hrozně rychle, zbrklat. Něco vidím, vezmu foťák a zmáčknu a jdu od toho. No, ale to oko vidí nějak, ale teprve v tom hledáčku přesně vidíte, jak je ten záběr zakomponovaný a vy nemůžete to přesně odhadnout. Takže pokud teď jsem třeba fotil tady chlapce a chlapec příliš neprotestoval, tak vlastně v tom focení, on tady přeskočil blbej film, tak v tom focení pokračuju prostě. Dokud to prostě jde, ten důvod je takovej, že abych těch fotek měl víc, abych dlouhou dobu, já jsem si totiž až teprve při druhém záběru všimnul, že z hlavy vám trčí ta vaše ruka. No, ale není problém to trošičku nadzvednout a mít jakoby dobrou jakoby kompozici. Ale, takže dělejte, když vidíte něco zajímavého, dělejte těch záběrů co nejvíc. Když to vydržíte jakoby psychicky, když ty lidi vás vysloveně nemlátějí, tak jako to, a snažte se dělat dobrou kompozici. Ono to vypadá, že tady mám nějaký poučky. A já vím, že oni vám vykládají nějaký zlatý řezy a tohle. Na všechno tohle se můžete vykašlat. Se omlouvám. Protože vy můžete... Ale ono tam je ale. Vy můžete všechno porušit, ale je tam to ale. A to ale je, že to musí mít opodstatnění. Já občas koukám na ty fotky z těch různých... z těch různých škol fotografických. Máme v současné době je 5 vysokých školy, se dá studovat fotka. To je docela drsný, když vlastně skoro někdo z nich potom tak absolventu nebude mít to uplatnění. No ale to je problém jiný. No a
jsem to chtěl říct, že mi občas tak jako... Kompozice. Kompozice. Ta kompozice, to je zcela základní věc. Obecně je to úplně easy, úplně snadný. Dobrá kompozice je taková, že na tom snímku je prostě jenom, co tam má být, tam není nic navíc, není tam kus toho vašeho ramene, není tam ta tyč z hlavy, je to prostě jenom to, co tam má být. No tak, takže teoreticky to je snadný. Prakticky to je alfa omega těch fotech, jo. Že já když dám workshopy, tak tam chodí lidi v různý úrovně. Od úplně takových těch, že říkám paní, ta spoušť, aby vám to udělal ten snímek, ta je tady. Tak od takových až po lidi, kteří fakt jako dělají dobrý soubory fotek a zajímavý fotky. No a tak já bych je nějakým způsobem, aby ten workshop měl přínos i pro tu paní, která hledá tu spoušť, i pro toho, kdo vlastně spíš dělá už ty soubory a je prostě vývojově daleko dál, tak to vlastně se snažím ty lidi se rozdělit po dvojicích a dělám to tak, že ale všichni řeší kompozici. Tak když jsem prostě, když je ten člověk na začátku, tak jdu k výloze a řeknu, vyfojte mi tyhle tři figuríny za tou výlohou. A lidi tak jako... Ty se snaží, já jsem říkal, nedělejte žádný umění. Udělejte jenom, aby byla dobře kompoziční fotka těch třech figurín. No tak oni to vyfotějí, tak jako... Ještě s takovým jako, jak je podceňuju. Já se na tu fotku podívám a říkám, no a co kus toho sloupku tam ještě máte? Zkuste to vyfotit teda tři figuríny ještě jednou a znovu. Tak to vyfotí, tak to fotí znovu tu figurínu. Teď už tam ten sloupek není. A říkám, no a co ty uřízlý ruce? No takže do třetice a bravo, vyfotíme teda figurínu. No takže ty lidi, kteří jsou na začátku, tak je dobrý, aby to trénovali na něčem, tak ty figuríny ty vám neutečou, nevynadají a to. Když jste vývojově dál, tak to můžete zkoušet s jednou osobou, protože jednoho člověka ještě uvídáte snáš, než když jsou dva, než když jich je pět. A teď ještě ty lidi, když kompozice. Když sedíte, no tak mám relativně čas si to prostě jako nějak jako zakomponovat. Pokud budete na ulici a ty lidi se budou pohybovat, no tak to bude daleko těžší. No ale o tom to je, prostě trénovat tu kompozici. Jo. Aby tam bylo jenom, co tam má být. Vypadá to jako úplně debilní poučka, ale je to alfa a omega té fotky. Druhá věc, která je hrozně důležitá, a já při těch workshopech třeba řeknu někomu vedle mě, vyfoť toho chlapce. A ta dáma, která je na tom místě, kde to uslyší, tak vezme foťák a udělá svak. Hotovo. Za první nedělá to, co jsem říkal, udělat těch fotek co nejvíc, abych měl prostě na výběr a různých, kde nehledá vůbec třeba i nenapadne, že třeba když lehce zvednu, tak ta hlava vám bude přes ten, za váma prostě, nebude propojená ta hlava prostě s těma vašima rukama. Dělá to z toho místa, takže ty lidi to dělají jednou, a já říkám, dělat těch fotek víc a nehledají ten ideální záběr. A další věc, co lidi často hrozně často dělají, uvidí někoho uchvatného. Je to jedno, jestli je to 99letá stařenka s vrázkama nebo nějaký homeless, jsou prostě nadšený tím, koho vidějí a mají pocit, to je super, ty jdou na něj, že jo. Ale vůbec nesledují pozadí. To je druhá zcela zásadní věc, že když vás něco natchne, někdo vás natchne, je to jedno, jestli je to nějaká 19letá modelka ze vším, to je jedno, tak sledujte i to pozadí za ní, prostě to je hrozně důležitý. Já to vidím třeba, když dělám ty workshopy na toho Václaváku, tak tam často jsou takový ty tajtrlíci, takový ty street umělci, že jo. Jsou tam různě ty Romové, kteří tam různě hrajou. Je tam jeden úplně super, tady jako tam taková trojice, jeden hraje na nějakou tu trumpetu a dělá takový bubliny na bubliče, takovou obrovskou bublinu. Nebo je tam takovej ten, jak na ty, jak tam má tu kobylí hlavu, možná někdo jste to viděl. Vybírá na ten zástupní prstínek. Podle mě jsem k tomu skeptický, myslím si, že, protože mu tam lidi docela hážou. On má takovou kobylí hlavu a teď tam jako hraje to. A to je jedno. Ale důležité je, že ty lidi fotějí, sledovat, co je za ním. Jakmile vám tam se budou trčet prostě popelnice, auta, značky, tak je to k ničemu. Já když prostě
dobrá situace, když je dobrá situace a to pozadí je blbý, já většinou do té fotky nejdu. Snažím se, zoufale, pokud je teda na tu fotku čas, snažím se najít ten lepší úhel prostě záběru. Takže to je další věc. Co bych vám ještě doporučil? Doporučil bych vám kopírovat. Jo. Ono to zní jako, zavání to takovým plagiátem, ale to není tak, jako když si vypálíte DVDčko, tak to, když si vypálíte DVDčko s filmem, tak je to prostě jedna ku jedný. Vy v podstatě uděláte druhý originál. Ale nikdy neexistuje, že můžete udělat dvě totožní fotky. Když tady bude stát 10 fotografů a bude fotit jednu tady nějakou, nevím, tady jsem chtěl říct modelku, ale okay, toho modela tady, tak udělá, i když ty fotky budou podobné, nebude nikdy totožná. A to kopírování, víte, v čem je to dobrý? Dobrý je to v tom, že vy vidíte podobnou situaci. Líbí se vám někde na nějaký výstavě nějaká fotka, nebo v nějaký knížce, nebo mám řeknu konkrétní příklad. Byl jsem několikrát v Afghánistánu a taková ta ikona toho fotožurnalismu tohoto století je James Nachtwey. A to je teda fakt pan fotograf. No a já mám všechny ty jeho knížky, tohle, jak to, na to koukám, no, vždycky mi to tak jako otráví, protože vidím, jak je to prostě jako dokonalý a to. Ale třeba se mi prostě líbí jedna jeho fotka z toho Kábulu, kdy nějaký takový fakat, tady děti sedějí na nějaký boudě, ale je to pocit jenom přes ty nohy, oni mají nějaký ty bačkory a boty a tenisky, je to tak rozdrbaný a to, přes ty nohy a tam jsou trosky prostě toho Kábulu zatím. A já jsem byl, fotil jsem takovou reportáž z romských osad, no a teď tam taky seděli ty děti a já jsem vlastně použil stejný model, že vlastně přes ty nohy, jak oni seděli na nějaký boudě té zastávky, tam jim přijížděl autobus. A zatím byla vidět ta osada, ta polorozpadající se osada na Slovensku. Takže jsem vlastně použil ten model. A proč vám to nemusí být blbý? No? Za prvý, při tom, když se vám nějaká fotka líbí, tak vy to potom někde, jakoby ten model, způsob uvidíte, tak vy se aspoň naučíte, jak to ten fotograf udělal. No ale ono se může teoreticky stát, že tím, jak vývojově a tím, jak tím viděním vaším půjdete vejš, tak třeba za nějakou dobu při podobné situaci tu fotku uděláte ještě lepší, že to myslíte ještě líp, ale že si to prostě jakoby vyzkoušíte. Nehledě, kdyby člověk jako měl pocit, že by měl fotit něco nového, tak to je naivní představa. Všechno už bylo vyfoceno a mnohem líp, než kdy vyfotíte vy. To by bylo tak, že potom na chvíli už by nikdo nemohl fotit žádný války, po Koudelkovi už by nikdo nemohl fotit v osadách, protože už nikdo nenafotí ty romské osady líp než prostě Koudelka. Na to prostě kašlete. Jo. Nehledě platí to, že jsem říkal, už jenom to, že někdo bude stát jenom od těch pár stupňů tohle jinak, tak už je ten záběr trošku jiný. Nehledě ne, každý, nemůžete to zvláštnout, vy jste ještě v okamžik. Jo. Takže to bych radil. Choďte na ty výstavy, sledujte ty fotky. No, ten pan profesor Šmok vymyslel těch věd hodně. Já jsem myslel jednu jedinou. Vypadá jako, že je tak jako lehce bulvární, vypadá to, když je z blesku. A ta věta je, že já jsem, fotografování bolí. No, já vám ji vysvětlím. Ono je to totiž tak, že to focení, jedna z těch věd, kterou řekl pan profesor Šmok, je, že než zmášneš tu spoušť, tak si odpověz na otázku, aspoň v duchu, pro sebe proč. Nedělat ty věci bezmyšlenkovitě. Třeba potom zpětně usoudíte, že to byla blbá úvaha, ale prostě aspoň ten okamžik si odpovědět na otázku proč. Prostě uvažovat u toho. A to focení je hodně, hodně o uvažování. A je o uvažování předtím, než jdete fotit, při tom samotném focení i potom prostě jako výběru.
jsou to zcela prostě zásadní prostě jako věci. Protože zase konkrétní příklad. Kamarád má nějakou výstavu, fotek a to. No, a říká, hele, udělej mi tam pár fotek, ať to tam šoknu potom na ten Facebook. No. No. A vy mu potom přinesete 10 fotek. No a na té výstavě vás zaujme, že nějaký dítě, který je znuděný, protože ho ty fotky nezajímá, je teď to, tak tam prostě se válí, tak a teď vidíme, jak všichni ty fotografé fotí to dítě, jak se tam válí. Připadne jim to hrozně super. No. OK, i to válecí se dítě pod těma fotkama je jakoby součást té výstavy. Nebo nějaký, ale je to nepatrný střípek, je to prostě, já nevím, jsou to 3%. A když mu potom přinesete 10 fotek a z toho na 7 je to dítě, pak je tam jednou on ze zádu. No tak on na to kouká a to, jaký on by chtěl fotky? On by chtěl fotky, kde ty lidi jako nad tím kejvají, koukají na ty fotky a kde vidět, kolik těch lidí prostě přišlo a tak. A vy tam máte jednu, dvě. No. Takže než jdete fotit nějaký téma, tak uvažujte, jak k tomu prostě přistoupíte. Představa jako, že improvizovat na místě, no můžete na místě, ale je vždycky lepší, když ta možnost je, o to přemýšlet. No a pak při tom samotném focení, jak jsem říkal, že můžete porušovat ty pravidla, tak ano, ale musí to mít to právě to opostatní. Musíte. Teď je obrovská módnost, že fotky jsou našikmo, že jsou neostrý a hlavně v těch uměleckých školách se tak jako, myslím, tímhletím schovávají za něco. No ale problém je v tom, že Kratochvíl má 90% fotek jako sice našikmo, no ale na rozdíl od těch studentů těch vysokých škol, ono mu to ze 70% funguje. Ale u těch studentů na těch školách jim to často nefunguje a vlastně jenom ta forma, ta přebíjí v obsah. Udělejte cokoliv, porušte cokoliv, ale musí to být opodstatnění. Třeba hrozně moc lidí dělá, že fotí na vejšku. Ono se jim zase lidi s mobilem úplně. Ale ono je to tak, jako fotíte na vejšku, ale to musí mít důvod. Život je normálně do šířky. Když tam chci mít kluka s lampou, tak ho vyfotím na vejšku. Kluka se stromem, s palmou taky. Ale často prostě mi na těch workshopech fotí ty situace, jsme třeba na Staromáku, fotíme na Staromáku. A oni dělají na výšku, říkám, proč je to na výšku, ten sník? Tam není ten prostor. Takže to je druhá věc. Teď jsem říkal, nedoporučuji ty teleobjektivy, ještě se k tomu vrátím. Samozřejmě, pokud fotíte nějaký sport, nebo ptáky, nebo prostě něco takového, tak ten teleobjektiv je základní objektiv. Já myslím pro tu reportáž, pro to street photo, pro to, co můžete aplikovat, když jste na výletě, na dovolený, tak tam je prostě ten teleobjektiv. Sice tím odstraníte to, že vám je blbý přijít jakoby blízko, sice tím odstraníte, ale že naprostá většina fotek teleobjektivem prvoplánových, no je to jasný, protože to je jenom úzký úhel. Takže já, když ho vyfotím tím teleobjektivem, tak vlastně ta fotka bude dobrá jenom na tom, bude záležet jenom na jeho výrazu tváře, popřípadně na tom světle, jaký prostě dopadá mu na ten obličej. Nic víc. Když tu samou fotku vyfotím širokým objektivem, tak už tam navíc bude tady zamýšlený pan profesor, zamýšlená tady dívka a ještě třeba bych pozadí a tam třeba vzniknou nějaký vztahy. A právě ty vztahy vám nevzniknou tím, když použijete teleobjektiv. Navíc teleobjektivy jsou těžký, jste tím nápadný. No. Sice, jako když se chcete tak jako být jako fotograf, tak samozřejmě, že máte... No. Tak, ale těm fotkám to prostě nepomáhá. No to je tohle. No, počkejte, já mám tady takhle sepsaný. Vždycky tak jako chaoticky skáču ze mnou na druhý, ale pak se podívám se, jestli jsem nahoru ještě třeba něco nevynechal, co by vám mohlo pomoct, poznámky, workshop. Pozadí jsem říkal, ovládání fotoaparátu. Jo, koncentrace. Já jsem chtěl říct 100% myslel tu geniální větu, že focení bolí. No, protože abyste udělali dobrý fotky, tak vy musíte ty situace hledat. A tomu mozku se nechce jako pořád jako to hledat. Když půjdete ze svojí přítelkyní a budete při tom fotit, tak věřte, že to vyfotíte míň,
Já vás nechci jako nabádat, abyste teda jako na dovolený a všude jezdili sami, mě to taky nebaví. Ale já to třeba řeším tak, že přijdu třeba na dovolenou s přítelkyní, no a přítelkyně leží, já si dám budíka na 6:00, nechce se mi stávat, samozřejmě stejně, ale ráno máte nejlepší světlo, třeba na Kubě jsme byli letos, no a teď jdu a třeba 2 hodiny fotím sám, přijdu, společně snídaně, pak jdeme 2 hodiny spolu, pak zase odpoledne jdu na 2 hodiny sám, ale samozřejmě, jakmile budete s někým, tak ta koncentrace bude rozptýlená mezi tím hledat ty situace a mezi tou třeba komunikací, nebo že jo, vidíte toho míňu. Takže pokud chcete, aby ten, tam byl nějaký progres při tom focení, tak dejte tomu focení trochu času. Jo. Řekněte si, OK, dám 3x2 hodiny za týden. A ty 2 hodiny běžte a fakt jako ty situace prostě hledejte. No a tomu mozku se to nelíbí, proto má tendenci se tomu jakoby bránit a proto má radši si se o tom povídat a jakoby vypnout. A ono, když vypnete, tak vlastně nevidíte. Jo, byl takový příklad. Kdo mi řekne, co je na obou stranách 5 koruny? Co? Vzadu je lev a vpředu je... Jak je tam lev? No, český lev. Jo, je, v čem je, jak vypadá? No, popiš nám to přesně. Přesně. No ne, no tak... Já nevím, jak přesně. Nikdy jste ji nedal v ruce? Měl. Dost často, ne? Hodněkrát. Dneska ráno velký třeba. No, a tak, tam český lev. Dobrý, tak nám ji popiš dokola, přesně. Dokola je napsaný Česká republika. Určitě. Jo. Takže to je ta 5 koruna ten most. Ne, tak dejme změna 10 korun. Ne, tak já to podíval jsem, já mám jí tady. Takže ještě jednou. Vpředu je 5 koruna a Karlův most, jak 5 koruna, jako 5 to číslo. Ano. A vzadu je český lev a dokud je ještě Česká republika. Je tam ještě něco navíc? Určitě jo, ale nevím co. Jako? A přitom každý z nás to měl prostě 1000 v ruce. Ale prostě to, co vydáme často, tak vlastně přestáváme vnímat. To je taky jeden z důvodů, proč jsme třeba v zahraničí, tak máme pocit, říkáme, to je fotogenický, tady se nám hodí. Ono tak důvodů je víc, za prvý můžeme vypustit nějaký takový ty naše problémy, že někdo musíte pro dítě a složenka, no tak to asi jsem ještě ne, ale něco jiného, ty vaše problémy, tak to vypustíte i se na tu dovolený. Na druhý, ale druhá věc je, že je to pro vás všechno nový, takže jste úplně jakoby tomu otevřený. A čím častěji něco vidíte, tak tím vlastně máte problém. No docela jste to uhal, jako, no, ale jako... Nejsou tam ratolesky ještě vzadu Lipový, teď jsem si vzpomněl. Ne. Je tam velký tkáče vepředu, nad tím mostem. Jo. Ale já bych si to nepamatoval, že tam je ten. A ten lev je... v čem je? Je v něčem? Je tam něco kolem něho? Česká republika, jsem myslel právě tam nápis. No já vím, ale jestli je v něčem uzavřený nebo ne? Myslím, že ne. No dobrý, ale tak jste výjimka, jste učitel, jste na svém místě. No nicméně, já bych si to nepamatal, kdyby to někdo řekl, tak já bych to nevěděl. Tak to je jenom vlastně ten princip, že to má, proto třeba je taková zvláštní věc, že něco se stane třeba v Turecku. A teď tam přijdou fotografové, kteří jsou tam týden, a oni za ten týden tam udělají lepší fotky než ti místní fotografové, kteří to tam znají tu mentalitu těch lidí a to, jo. Protože ty cizí fotografové mají víc vidět ty věci, které nám domácím, kdyby jsme byli tady Turkové, připadnou prostě běžní. No, to je tohle, a to ještě to jsem nechci, jestli zapomněl, o čem jsem ještě mluvil. O koncentraci. No, to jsem právě ztratil. Ano. No, takže jo, že už jsem si vzpomněl, že člověk jako má tendenci vypínat a proto si myslím, že to fotografování bolí. Tak, ještě se pojďme, jestli jsem něco. A pak můžeme dát, jestli budeme si povít dotazy. Jestli budete mít, tak si budu dávat sám. Pohotovost. Jo, další věc. Když je takový hezký počasí, teď vyjdete ven a teď tam jde maminka s dítětem a tatínek jsem se podíval, říká, no budou dneska hezký fotky. No, tak jako možná, no, ale ono, když je blbý počasí,
Naopak, když je blbý počasí, tak je to sice jako trošku nepříjemný, když třeba prší, sněží, ale zase uděláte fotky, které uděláte jenom, když vlastně sněží nebo prší. Jo. Zase jsou to prostě, často jsou to prostě situace, které té fotce hrozně pomůžou. Vždycky, když do fotky dostanete nějaký čou, déšť, reflex, oheň, dým, to vždycky všechno těm fotkám hrozně pomáhá. Ty tam dostanete něco prostě jako zajímavé. Oheň, dým, jsem říkal, mrtvej, široká čmíra, co to měl za sebou. No a ještě jednu věc. Já jsem říkal, že my jako autoři máme ty své fotky hrozně rádi. A občas jsme překvapení, že to naše nadšení nezdílí ty naše známí, kdy jim ukazujete ty fotky a máte třeba 10 fotek a máte pocit, že jsou úplně super, takže tam je 5 jako tak jak štáč a 2 tam, nebo 3 tam dáte tak jako, že si nejste jistý, ale co to. A pak vlastně se to pruží někdo jiný a vy u těch dvou, co se vám líbí, tak jako zjišťujete, že ten kamarád ten tak jako přešel. A stavil se u tý, kterou jste tam měl jako do počtu. Říkáte si, no ale jako co tady ta? Říká, jo, jako dobrý, ale cítíte, že jako to nadšení tam není takový jako u vás. Ty fotky je hrozně důležitý ukazovat druhým lidem. No, a na to je ideální samozřejmě jakoby Facebook. Jo? On je to dobře vymyšlený. On je to vymyšlený dobře z toho důvodu, protože on je tam jenom to I like, že on mě tam jako nemám rád. Když tam máte své friends, tak ty oni vám nebudou psát, to jsou teda srágory, to jsou pěkně blbý fotky, oni spíš vám jako to, spíš v obrácení, vám spíš to přecení, říkají, no ty jsi tak úžasná, tak úžasný fotky, to tak to. No ale je to dobrý v tom, že vy když někde fotíte, vy tam dáte třeba 30 fotek a máte představu teda těch dvou, tří, který se vám povedly, tak je to dobrý zkonzultovat s lidmi, kteří jsou třeba úplně z jiné sféry o to, protože minimálně je to zajímavé, jestli prostě ty fotky, které se vám líbily, dostanou nejvíc like, protože se může stát, že třeba tu fotku, kterou jste tam dali jako doplněk, kterou jste tam třeba v podstatě dát nechtěli, tak najednou ty lidi začnou dávat lajky. Já nemyslím vybírat ty fotky jenom podle počtu těch lajků, jo. Ale minimálně by vás to mohlo vést k tomu, abyste se při tom výběru znovu zamysleli nad tím, co vlastně si těm lidem, co ty lidi tak na té fotce, kterou jste tam dali a vlastně jste tam skoro nechtěli, co se na ně tak zaujalo. Jo. A nebo vám to může pomáhat v tom, že třeba se rozhodujete mezi dvouma, no a když ta jedna z nich má výrazný počet těch lajků, tak pro koho vlastně ty fotky fotíte? Pro lidi, ne? Aby to zajímalo co nejvíc lidí. Samozřejmě, že tady nastupuje jakoby klíč a vždycky je něco jakoby, že tam je hezký světlo, jak se to líbí a že nám se zase líbí fotky detaily a děti a jak ženy mají tendenci k takovému patetismu, tak často na těch fotkách je to jakoby cítit, jo? Ale stejně je důležité ty fotky ukazovat. A to je, myslím si, ten Facebook nebo Twitter, nebo to je to ideální. Sice máme 12, ale tak můžeme ještě, jestli máme ještě čas, nebo už nemáme? Ne, tak my potom pokazujeme po našemíku kolem té druhé hodiny, že bychom udělali toho vyhodnocení. No, ale no jestli ještě no, čas na pár otázek, a jestli vlastně vůbec nějaké otázky jsou, protože víte, jak to s těma otázkama bývá. Tak je tady někdo, kdo má nějakou otázku, jakoukoliv? No. Já bych měla, tak nějak hodně let fotíte ty reportáže zívat. Jezdíváte do těch různých zemí, co vás k tomu táhne, když tam jde o život? Tak jak? Rozumím tý otázce. Co mi k tomu táhne? No, je to plno jako věcí, které to ovlivňují. Tak v čem bych začal? Každýho baví cestovat. Že? To většinou třeba chodí to do nějakého zaměstnání, abyste vydělala nějaký prachy,
po té škole, nebo a za to třeba někam jedete. No a když jsou tyhle ty události, tak je to vlastně zároveň to, co mi hrozně baví, to jezdit po světě a vidět ty rozdílné kultury, rozdílné způsoby života. A tak mě to umožňuje to přímo ocenit. Takže za co jiní dávají ty prachy, které dělají prostě na brigádě nebo zaměstnání, tak já naopak za to ještě dostanu zaplacen. No a pak tam ještě nastupuje jedna věc. Když jste v těch zemích v situaci, kdy se tam něco děje, něco zásadního, a je to jedno, jestli je to revoluce nebo přírodní katastrofa nebo volby nebo tak často to vidíte silnic, protože ty lidi nemají moc čas na takovou přetvářku aranžma, takže to tam vidíte tak jako real, jako na kost. To poznání, to mi fascinuje. To prostě vidět, ty různý způsoby života a to. Další věc, která mi hodně jakoby motivuje, je, že to jsou ty místa, kde máte možnost udělat ty silné fotky. No a o těch fotkách pak můžete někde žvanit, nějak povídat, nebo můžete dělat knížky, výstavy. Můžete, když budou prostě ty fotky dobrý, tak můžete třeba získat určitý respekt a to je docela dobrý pocit, když někam jedete a potká vás lékař, kterýho je odborník, kterýho respektujete, vážíte si, máte pocit, že pro tu společnost je hrozně prospěšný a on vám třeba řekne nějaký kompliment, tak to je docela taky příjemná věc. Navíc, aniž bych chtěl přehánět význam těch fotografií, tak pořád ještě je to určitý důkaz něčeho, že se odehrálo. Pořád, i když je velký množství lidí, který to nezajímá, co se děje ve světě, tak pořád ještě jsou mezi námi nějaký jedinci, který to zajímá, který to tady s nimi něco dělá, když ty fotky vidí, a tak zaprvé si uvědomí, jak ty naše problémy s naším současným prezidentem jsou nicotný oproti těm problémům toho třetího světa, kdy vlastně máte jedno jediné přání, a to se jednou najít do sytosti. No a zní to banálně, ale řekl bych, že tak miliardě lidí na světě se to nepodaří ani jednou za život. Tak tím, jak jezdíte na ty místa, tak si to pořád tohle znovu a znovu uvědomujete, takže to je hodně, hodně pozitivní věc. Ten žebříček těch hodnot se vám nějak jako přeháže. Samozřejmě za tady ty výhody, které to nese, jsou určitý nevýhody a ta jedna z těch nevýhod je, že tam určitý riziko, který mi připadá, že se zvyšuje, a pak taková nevýhoda je, že asi může potom vám připadat, že jsem třeba lehce cynický, že ztratíte ty ideály. Ono je teda otázka, jestli je to pozitivní nebo negativní, ono je docela dobrý žít v naivitě, jo. Ale na druhou stranu ty ideály o lidech samotných, když jste konfrontovaná tím, že vidíte, co ty lidi jsou schopni si navzájem prostě udělat, tak to je docela drsný. No, takže to je hodně věcí, kvůli kterým to dělám, hodně věcí vám to dává. Myslím si, že naprosto víc věcí vám to dává, než jako bere, protože já, že jsem ztratil ty ideály o lidech, já to nepovažuji za negativní zkušenost, tohle beru jako za pro mě pozitivní. Takže jakoby dobrý. No. Plno lidí se mi ptá, jestli už toho nemám takhle. A když už začnu fotit ty krajinky a ty akty a to, a já bych do toho šel, ale za prvý to neumím. A za druhý by ty výsledky byly tryskují.
Protože je dobrý se na něco zaměřit. Něco si prostě vybrat, kde máte pocit, že vám to nejvíc jako sedí, nejvíc vyhovuje. A v tom směru si jít. Představa, že budete fotit pořád všechno, tak to je prostě jako na nic. Ty vysoké školy, které jsou, tak oni vás nenaučí fotit. Jo, protože vás musí být aspoň 50% toho talentu. Ale co vám umožní vám si projít určitý žánry fotografie a zjistit to, který ten směr by pro vás byl ten správný. Proto ty školy mají jako ten smysl. Problém je, ten, který už jsem říkal, je, že tu vymoženost, že se tím budete živit, to je opravdu, to bude promile z vás. Bude to čím dál tím horší. No, tak máme ještě dotaz, nebo jdeme domů? No. Já bych se zeptal, je to strašně mě zajímá váš názor na jeden zážitek, já jsem zažil včera bouračku s trolejbusem, nabrali jsme auto, všichni jsme přežili v tom trolejbuse, vylezl jsem ven a vyfotil jsem si to, protože jsem si to chtěl zdokumentovat, něco, co jsem prožil, co jsem ještě nikdy nezažil. Za mnou se ozval pán, že se mu to nelíbí, že to fotím. Nakonec jsme se pak dali do řeči a jako všechno dobré, ale z vaší pozice dokumentárního reportážního fotografa mě zajímá, jestli byste si to vyfotil nebo ne. No, záleželo by na situaci. Jo. Musel bych nabít pocitu, že to z nějakého důvodu má smysl. Kdyby šlo mezi Prahou a Brnem, jsou na dálnici denodenně bouračky a asi nejdu představit, že bych byl takový ten policejní fotograf, který přijede před ty rozmašírovaný lidi a teď to tam má za úkol vyfotit. A ty jeho fotky jsou hrozně důležitý, protože jsou často na základě těch fotek se zjišťuje míra zavinění toho či onoho a je to důležité prostě zdokumentovat a tak. Já bych to dělat nemohl. A přitom mi řeknete, no ale teď vy jste těch mrtvol možná viděl daleko víc, než tady ten vojenský nebo policejní fotograf, který fotí tady ty bouračky na tomto. To je pravda, no. Ale já pořád ještě možná tak jako lehce naivně věřím v to, že ukazovat na ty tragédie, které se dějí ve světě, že prostě ještě má nějaký smysl. Minimálně proto, aby ta míra naší nespokojenosti trošičku ubrala, aby takovým těm, ty, který nejvíc tak jako křičejí, jak je to tady prostě to, tak abych jim ukázal, no ale sorry, jako ty máš jako sice nějaký problém, ale to je 3% toho, co má většina lidí v Etiopii, Somálsku, Sudánu a dalších 30 zemích. Jo, takže musel bych mít pocit, že to ten smysl má. Já jsem na to odpověděl z toho důvodu, protože právě u tohoto případu si nejsem jistý, že by mi to jakoby, že bych ten pocit měl. Kdybych se ale rozhodl, že udělám reportáž nebo že udělám soubor fotek o těch bouračkách, tak tam najednou by to mohl být střípek, který by v tom celku mohl něčemu trochu napomoct nebo aspoň něco ukázat. Ale jako jednotná samotná fotka je jednou tři fotky z toho, že někdo do někoho ťukne, neviděl bych tam asi ten smysl, tak asi tak. Ale zároveň ještě samozřejmě musíte dodržovat ty pravidla hry. Jo. Nemůže to jít přes čáru. To základní pravidlo hry, jak jsem to teda nazval, je, že ty lidi s tím nemají nějaký úplně zásadní problém, že nějakým způsobem nepřesahujete přes tu míru toho, to, co je možné a co ne. Většinou, když si to ty lidi nepřejou, tak nefotím. Já to mám velice častý dotaz na mě při těch různých uprchlických táborech, co ty lidi na to.
to jim to nevadí. No a realita je taková, že oni často víc pomáhají vzniku těm fotek, než že by se mi stalo tohle nefot. Ještě spíš mají tendenci mi táhnout a jít ještě do dalšího toho, do té chatrče, kde ta žena ještě v horším stavu a vyfoť to a to. No, třeba v té Palestině, já si myslím, často, tak tam ten Hamás měl tendenci pořád mi ukazovat ty rozmašírované těla po těch bombách těch Izraelců, protože si tím jako oni chtěli, aby ty fotky vznikly, aby to ospravedlňovalo ty jejich vlastně atentáty a tohle. Takže v tom ta pozice toho novináře je hrozně důležitá, že ono se to nedá úplně obecně dát ty pravidla. To je to prostě často na vás, jak vy si uděláte to, co ještě možný fotit a co není. Jmenoval jsem toho Jet na chvěje. Já jsem často fotil docela i drsné věci. A někdy už jsem to měl takhle, takže jsem něco vyfotil a pak jsem šel. A pak vyšla kniha, se jmenuje Inferno. Tak to je peklo. Teda se jmenuje toho James Nachtwey. Jsem si koupil. Když jsem si potom prožil tu knihu toho Nachtwey, tak jsem zjistil, že já když odcházím, tak on teprve přichází. A ten vizení nebylo jako, že je mega hyena, která parazituje na utrpení těch lidí. Bylo to neskutečně silný. A já jsem si právě, pro mě to bylo důležité si uvědomit, že to je často prostě v té hlavě. Nebo vám řeknu jiný příklad. Já jsem v Etiopii, kde 3 roky nepršelo. A většina těch rodin žije tak, že mají krávu. Nebo nějaký dobytek. No a ten jakož 3 roky nepršelo, tak oni pochcípali ty krávy. Když pochcípali ty krávy, tak začaly umírat ty děti. No a já také různě to tam jako fotil. Teď jsem přišel k takovému otci, měl zabalený, to bylo evidentně takový několika měsíční dítě, protože bylo zabalený v bílém hadru a ten hadr byl takhle velký. A on mě viděl s tím foťákem. Teď držel v ruce to mrtvý dítě, zabalený v tom bílém hadru. A když mě viděl jako s tím foťákem, tak pro něho to byla tak zajímavý moment, že to vlastně jakoby přebylo pro něho ten fakt, že má v ruce to mrtvý dítě. A začal vlastně jako panáčka, víte, jak je to, když vás někdo s tím souhlasí. A v prvním okamžiku máte říct, to je drsný. No ale když o tom přemýšlíte díl, tak potom vlastně zjistíte, že tam je to jinak než u nás. Když tam, kde ta rodina má 10 nebo 15 dětí a pak má toho otce a oni mají 2 housky, tak kdyby ta situace nastala v Evropě, když byli v Bosně nebo tak, tak dostali to ty děti. Tam to s ním ten otec. A řeknete si, no, to je teda hrozný. No jo, jenže když to sní ty děti, tak se zachrání 2 děti a nedej bože se stane něco tomu otci. Když se stane něco tomu otci, tak zemře těch zbývajících 13 dětí. Když se nají otec, tak zemřou třeba 2-3 děti, ale ten otec se postará o těch zbývajících 12. Takže ono někdy máte tendenci hrozně rychle něco odsoudit. Ale ono to není, nejsou ty věci tak černobílý. A je to vlastně, tohle extrém s tím, jak vlastně panáčkoval. Že vlastně ta touha mít tu fotku byla silnější než to pohřbívání těch dětí. A na druhou stranu to docela ukazuje na to, jak ta hodnota, všude vám říkají hodnota lidského života, všude stejná, no to jsou keci. Prostě tam je to tak běžná záležitost, že umírá dítě. Že vlastně ten moment mít tu fotku, a on ji ani mít nebude, jenom být účasten toho focení, byl silnější než to pohřbívání. Takže nejdřív by to člověk chtěl úplně odsoudit, ale spíš mi to po nějaký době vedlo k tomu, k těm věcem proč. A to je úplně ten základ toho, o čem jsem taky mluvil, že my velice často z našeho pohledu hodnotíme ty kroky v Asii a v těch arabských zemích. Ale je to z toho našeho pohledu. A výsledek je ten, to, co se děje v té Syrii,
ta země je totálně prostě v totální občanské válce, kdy se tam radikalizuje Islámský stát, který řeže prostě ty hlavy. A přitom ten popud byl sláva, začíná tam revoluce, bude tam nastolena demokracie a svrhne to Asáda. Teď to vypadá tak, že najednou my budeme konfrontovat ty útoky proti tomu našemu bývalému nepřáteli, proti tomu Asadovi. Najednou si budeme ještě spolupracovat, protože jsme zjistili, že tam vzniklo z těch našich dobře míněných rád v úzovkách ten Islámský stát, který ještě určitě ten Asad. No, nic, tak skončili jsme trošičku jako drsně, ale prostě je to lepší, než dávat jako hlavu do písku, jak má třeba jako tendenci náš pan premiér. To je příklad jako Ukrajiny. Aby náhodou tím, že podpoříme sankce proti Rusku, tak aby náhodou ekonomický růst neklesl o 0,2%. Ale jakoby zapomněl na to, že to není dost dlouhá doba, kdy tady byl jiný režim, který nám jako umožňoval moc velký jakoby svobody. A přitom ty na tom západě, když ty lidi utekli, tak jim pomáhal. Taky se jim třeba mohlo vyplatit ty lidi vracet a mít dobrý vztahy s tím Československem, který by jim potom dával levně, nevím co jsme tady produkovali, pivo. No, tak jo, tak jako, že fotíte, to je fajn, ale buďte jakoby připravení, že to bude jako těžký, ale to už musíte sami jakoby cítit, že to tak jako nebude úplně easy. Ještě poslední věc je, že ještě kde vypadá, že nejdelší dobu to bude směrem, že by vás to mohlo i třeba uživit a mít z toho nějaký peníze, tak to je v té reklamní fotce. No. A dobrý je, že jsou to ty multimédia, protože se to bude bez toho hodně jakoby propojovat jako s videem a tak. Tak to je tak na někdy jiné. Tak dobrý. Díky.